Tak, let's go. Tentokrát, a nesmíš dát pičoviny. Teď už vím, o co go, takže to je easy. Jo. Musíš reklamovat ze začátku stromy. To na to jít, to je jedna spamem, jo, to je asi byl jiná pak. Já se zapojím, vypnu továrny, tak nic. To si zapomněl. Píde, taky si píde. No, to nevadí, to si se nepotřeboval, ne? Možná akorát postav novej a pak ho zase postav, rozumíš? Chtěl jsem zkusit to T3, ale tak nehrozí, no. Ne, tak možná to T2 nehrozí, jak jsem to koukal. To je v pohodě. Aspoň ty senzory, ty byly fakt důležitý. Tady ten flak cípnul, tady všechno chcíplo, tentokrát je. No. Prosím ty senzory, ale to bez nich prostě nedám. Jo, počkej, to jste nedáš vůbec. Máš ten transport, ty vole. To je v pohodě, not even close. No, mě, že máš dva upgrade, když nemáš ty vole ten transport do píči. Máš to ještě nějak? Jeden transport. Mám energii, ale transport. Musíš to zreklamovat. Maxi, tady T3 Max, tak to. A ty nemáš T3, máš to postavit. Já ho vypírám, vole. Tak to v píči. Ty fail, postav transport. Úplně, dali jsme ti ten nejjednodušší úkol, jaký existuje. Postav transport, objective fail. Tam se to zesralo, a já jsem pojel vypnul ty továrny, takže to žralo energii a klekl vyští zrovna, jak přiletěli ty korzéry. Ale myslím si, že to zvládneš ještě udělat, akorát já se v kasu taky nepříjemný, no. No, těch pár stratů, a... No, jo, pojď šup, no. Jedem. Tak okay, pojdem. Auto 4, to na to zase nebudu koukat. Tak na jeden úkol, ty vole, postav transport. Sakra, ty vole, jak víc easy to ještě měli udělat. To nebyla moje chyba, vole.